Ahoj, jak už všichni víte, tak Liga mistrů nebude v příští sezóně v české televizi a já jsem si tady pozval Pavla Čapka, ahoj. Ahoj. Který nám trošku vysvětlí, proč nebude už v příští sezóně Liga mistrů. A jestli můžeš nějak na úvod jenom tak v jednoduchosti, protože všichni víme, že je to kvůli tomu, že O2 dala víc peněz, ale jestli zatím i něco víc nebo... Není zatím nic mý a nic víc než peníze, o které jde bohužel při podobných jednáních a při podobných smlouvách v první řadě a především. My jsme byli dlouholetým partnerem Ligy mistrů vlastně od jejího počátku, od 0. ročníku v sezóně 91-92. A mám-li být upřímný, tak mě překvapilo, jak dlouho jsme u té Ligy mistrů vydrželi jako veřejnoprávní televize. Protože když jsem měl možnost to sledovat po Evropě, tak ve srovnatelných státech, což z mého pohledu jsou, já nevím, třeba Belgie, Holandsko, tak tam veřejnoprávní televize o Ligu mistrů přišly už dávno před 10 a více lety a my jsme se u toho drželi velmi dlouho, což samozřejmě bylo bezvadné a mrzí nás to, ale vždycky se jednalo o smlouvu na 3 roky a během jednání, která probíhala už na konci loňského roku a nevím, jestli se to uzavřelo na začátku letošního, tak O2 předložila takový finanční návrh, kolik je ochotná dát za práva, že tomu česká televize nebyla v žádném případě schopná konkurovat, protože my máme obrovské portfolium sportu a přenosů, které chceme a které jsme byli zvyklí vysílat, takže bychom museli zrušit 1/3 vysílání, možná i víc, abychom mohli vysílat Ligu mistrů a to samozřejmě nejde. A jaký vliv to vlastně bude mít na fotbal v české televizi? Protože když se budou vysílat třeba nějaký zahraniční soutěže, nebo případně třeba česká liga se vysílá, tak jak to bude celkově jako s fotbalem, protože když zmizí Liga mistrů, tak jestli se můžou jako fanoušci těšit i na fotbal pořád na české televizi. Tak Liga mistrů byla jenom jedna část fotbalového vysílání, které z mého pohledu je stále velmi pestré. A znovu opakuji, kdyby se fanoušek podíval po Evropě, kde která televize a zvlášť veřejnoprávní, jakým způsobem a jaké soutěže vysílá fotbal, tak si myslím, že pořád na tom je česká televize hodně dobře, protože vysílá Evropskou ligu, vysílá zatím všechny šampionáty světové i evropské ve fotbale, teď bude nově vysílat od podzimu Ligu národů, což je úplná novinka, bude vysílat všechny kvalifikace. A do toho teď probíhají zase intenzivní jednání o tom, jak bude vypadat nové vysílací schéma, lépe řečeno, kdo všechno bude vysílat českou fotbalovou ligu, protože tam smlouvy také dobíhají toto léto a tam ty jednání jsou teprve, řekněme, ve třetině, v polovině a nedá se vůbec odhadnout v tuto chvíli, jak to bude vypadat. My samozřejmě máme velký zájem nějakým způsobem u české ligy, když jsme česká veřejnoprávní televize zůstat, ale za jakých podmínek a jak to bude, to v tuto chvíli nikdo neví. Momentálně máme takzvanou druhou a třetí volbu, takže vysíláme z každého kola domácí nejvyšší soutěže 2 přímé přenosy, k tomu máme 2 pořady dohráno, které je reportážní shrnutí a dohráno plus, který je analytický diskuzní pořad, kde se zvou i hosté a k tomu máme Studio Fotbal Extra, které navíc zve diváky a fanoušky na sledování, takže tohle to je poměrně široké portfolium vysílání hetligy. A co se týče zahraničních lig, tak tam máme magazíny z La Ligy a magazíny z Premier League, které vysíláme pravidelně. A zhruba jednou za měsíc máme možnost vysílat, ale bohužel jenom ze záznamu, tak jsou nastavená pravidla a jedno vybrané utkání, buď Premier League nebo La Ligy. Jestli bude šance rozšířit fotbalové vysílání zahraničním směrem, to si v tuhle chvíli netroufám odhadnout, protože je to otázka poptávky, nabídky, možností, ale většinou ty soukromé televize a placené, které na území České republiky vysílají ty atraktivní zahraniční ligy, tak mají samozřejmě zájem, aby byly v tomto směru exkluzivní a nebudou se těchto práv chtít vzdát. Ale je teda vlastně zůstává Evropská liga. Evropská liga, přesně tak. Evropská liga zůstává na další 3 roky. K tomu ty všechny věci týkající se české reprezentace evropských a světových šampionátů. A samozřejmě v tuto chvíli jednáme o české nejvyšší fotbalové soutěži. A k tomu ještě vysíláme
druhou nejvyšší soutěž z každého kola, přímý přenos, takže když by se to všechno sečetlo, tak je toho opravdu pořád hodně. A k tomu třeba magazín pravidelně Ligy mistrů a magazín Evropské ligy ve dvou mutací. A ten třeba zůstane, ten magazín Ligy mistrů, přestože nebude? Ne. To nezůstane, to jsou spojité nádoby, pokud nemáte šanci vysílat přímé přenosy, tak zároveň nejde k tomu vysílat bez toho magazíny a my bychom to myslím ani nechtěli, protože upřímně řečeno sledovanost těch magazínů v porovnání se sledováním přímých přenosů z Ligy mistrů je výrazně nižší. Jak vnímáš tuhle změnu jako především z tvýho pohledu, protože ty jsi byl dlouhou dobu jako jedna z tváří, že jsi byl dlouhodobě moderátor, jsi komentoval, takže když si spousta lidí, když si řekne Ligy mistrů, tak si vybaví právě tebe, tak jak třeba na tohle budeš reagovat ty, nebo co na to vlastně říkáš z tvýho pohledu, když nebudeš brát jako Českou televizi jako celek? Já už jsem to nakousil v tom úvodu, že já jsem to upřímně řečeno, protože jsem znal, na rozdíl od drtivé většiny fanoušků a diváků v České republice, situaci ve většině ostatních evropských zemí, tak jsem to považoval za malý zázrak a šikovnost svých šéfů, že jsme tak dlouho u Ligy mistrů vydrželi, protože je to opravdu velmi exkluzivní zboží, po kterém sahají ty nejbohatší privátní televize, které se specializují především na fotbal, což nikdy nebyl případ veřejnoprávní České televize. Takže samozřejmě mě to velice mrzí, protože se cítím s Ligou mistrů být nejrůznějšími způsoby zpětý. Měl jsem třeba tu čest a možnost v 0. ročníku 91-92 s výjimkou jedinou odkomentovat úplně všechny zápasy v přímém přenosu, které jsme tehdy nabízeli a bylo to s českou účastí Spartou, která hrála semifinálovou skupinu, což se pak už nikdy nepodařilo nikomu napodobit. Je to stále složitější vůbec se do Ligy mistrů, co se týče českých týmů, dostat. Takže samozřejmě na jednu stranu nostalgie, smutek, ale na druhou stranu je to realita života a život jde dál. A já věřím, že bude Česká televize dál mít šanci vysílat spoustu zajímavých jiných fotbalových projektů. Takže nemáme od tebe čekat nějaký přestup nebo hostování? Ne, to v žádném případě ne. Já jsem konzervativní člověk, já jsem začal 1. února tohoto roku kroutit 35. rok České televizi a nedokážu si představit, že bych to měnil. A co třeba osobně tebe baví jako nejvíc těch sportů? Je to fotbal, nebo protože vím, že komentuješ jako jiný sporty, tak co je třeba pro tebe to číslo jedno? Takhle samozřejmě, já jsem spojený s fotbalem od začátku, kdy jsem do televize přišel, i protože mě fotbal vždycky fascinoval už od doby, kdy jsem začal chápat a vnímat, od 3 let, když jsem bral rozum, tak prostě fotbal je pro mě naprosto neuvěřitelná, fascinující věc a když jsem se neměl možnost tomu věnovat. Ono to bylo tak, když se nás paní učitelka postavila v 1. třídě a ptala se nás jednou po druhém, čím bychom chtěli být, tak já jsem tehdy řekl, jako 6leté dítě neznalé souvislostí, jsem řekl, že chci být buď profesionální fotbalista nebo sportovní komentátor. Pak jsem se k tomu různou shodou okolností dostal a považuji si toho do dneška. Málo komu se podaří žít svůj dětský sen tak dlouho jako mě, aby to bylo zároveň zaměstnání, aby to byl koníček, aby se tím člověk i uživil. Takže fotbal je pro mě samozřejmě fenomén, který mě provází celým životem, ale komentuju i další sporty a ty jsem se také naučil mít rád stejným způsobem, protože jsem, jak se říká, srdcař, takže ať komentuju běžecké lyžování, veslování nebo cokoliv jiného, tak se k tomu snažím přistupovat stejně jako k fotbalu, ale fotbal je číslo jedna. Pokud se takhle ptáš jednoduše, tak číslo jedna. Takže ti bude chybět. Takhle, mě chybět nebude, protože já budu, věřím, dělat na jiných fotbalových projektech v České televizi a Ligu mistrů si budu užívat jako divák a třeba se vypravím, což mě doposud nenapadlo, protože jsem projel v podstatě celou Evropu jako komentátor, byl jsem na všech důležitých zásadních stadionech v Evropě, na všech prostě hřištích, ke kterým všichni fanoušci zlíží a měl jsem tu čest komentovat všechny největší kluby, které kdy v Evropě hrály a fungovaly.
Takže jsem zatím neměl jakoby to nutkání se tam vypravit na výlet třeba jako, jako fanoušek a divák a teď třeba o tom začnu uvažovat, když mě to bude opravdu scházet, tak se pokusím se podívat, já nevím, nejblíž je to samozřejmě do Mnichova, kde se hraje velmi kvalitní fotbal na Bayern, nebo třeba i nikam jinam do Anglie, nebo do Španělska, do Itálie, uvidím, ale zatím to nepociťuju. Může doporučit, že se nedávno vrátil z Wembley s Tottenham Juventus, takže může doporučit i z pohledu jako fanouška, je to pořád jako super zážitek. To věřím, to bude vždycky, to se neomrzí. Dneska ráno jsem do uzavřené skupiny dával vlastně otázku pro lidi, kteří se chtěli zeptat něco ohledně toho, že končí Liga mistrů, a vybral jsem vlastně dvě otázky. První je od Vojty a on se ptá, myslíte se, že bude hodně lidí protestovat, když si za Ligu mistrů budou teďka muset platit? Tak protestovat, to si myslím, že není úplně ten správný výraz. Vlastně všichni fanoušci budou postaveni před jednoznačnou volbu. Buď budou chtít mít možnost bez ohledu na cokoliv pravidelně sledovat na území České republiky Ligu mistrů a pak si musí koupit O2, které bude exkluzivně Ligu mistrů vysílat, a nebo ne, a pak je ještě kompromisní prostřední varianta, že asi ne na všechny, ale na zápasy, které budou pro ně přitažlivé, budou muset navštívit sportbary nebo restaurační zařízení, kde ten O2 kanál je spojit příjemné s užitečným a potkat se třeba s kamarády a dát si přitom pivo. Takže, ale že by byly nějaké protesty, nevím, to si myslím, že nehrozí. My třeba už třetí rok jako veřejnoprávní televize nevysíláme ty nejatraktivnější zápasy z České ligy. Všechny derby a zápasy Sparta, Plzeň, Slavia, Plzeň mají na O2čku, které si koupilo takzvanou první volbu. A zpočátku z toho lidé byli spíš zmatení a nedokázali se zorientovat. Samozřejmě nám to nějakým způsobem vyčítali a my jsme jim vysvětlili také, že nejsme konkurenceschopní, co se týče toho přeplatit O2 a že tam byla i snaha prodat právě O2 ta práva a lidé si na to nějakým způsobem zvykli. Já už jsem dlouho neregistroval, že by to kdokoliv jakým způsobem řešil. A druhá otázka, tentokrát od Petra. Je reálné dostat na obrazovky České televize aspoň pohárové soutěže, jako je například FA Cup, nebo jestli o téhle možnosti uvažujete? To jsem vlastně odpovídal v části odpovědi na tvou, nevím jestli první nebo druhou otázku. My teď priorita redakce sportu České televize a České televize je dotáhnout do nějakého pokud možno úspěšného konce jednání o vysílání Etligy na další období. Což je otázka, která nevím, dokdy má být uzavřená a teprve potom budeme zřejmě studovat, nebo naši šéfové budou studovat možnosti, které se objeví, co se týče vysílání jakéhokoliv zahraničního fotbalu, ať už celých soutěží, anebo třeba poháru, ale jaké ty šance budou a jsou, to v tuto chvíli by bylo hádání z křišťálové koule. Super, a já ještě možná moje poslední otázka úplně nakonec. Myslíš si, že je šance, že se vrátí Liga mistrů do České televize? Tak nikdy neříkej nikdy, šance teoreticky existuje vždycky, ale vzhledem k tomu, jaké peníze já čerpám z veřejných zdrojů, protože je to samozřejmě jinak otázka obchodního tajemství, v médiích proběhlo, že snad za jeden ročník O2 zaplatilo 180 milionů českých korun, aby mohlo vysílat Ligu mistrů, to je pro Českou televizi naprosto nepředstavitelné a mimo jí možnosti. A může se rozhodat, kolik to bylo předtím orientačně? Já ty čísla neznám, ani nemám možnost se k ním dostat, ale bylo to, já nevím, v řádově v desítkách procent nižší, ten nárůst nebyl, já nevím, o 10 nebo 15%, ale dramaticky vyšší. Nevím, říkám to, nevím, nerad bych o tom spekuloval, ale ten nárůst je prostě obrovský a bude záležet na tom, jestli bude mít O2 nadále vlastně touhu ty práva vlastnit, jestli na to bude mít prostředky a jestli
ti, kteří prodávají za UEFA, to je vždycky nějaká agentura, která prodává práva, jestli bude chtít udržet tu cenovou hladinu, protože se vždycky říká, že když někdo takhle skokově skočí, tak takzvaně zkazí trh, protože pak samozřejmě ten, co prodává, vždycky chce minimálně to samé, co dostal předtím, těžko se někdo vrací jakoby pod tu cenu, kterou už jednou dokázal zrealizovat. Takže z tohohle pohledu, když to všechno člověk sečte, tak je to asi velmi nereálné, ale ta šance existuje vždycky, protože aniž bych se chtěl jakoliv dotknout O2 anebo jí hodnotit, tak v minulosti jsme tady na území České republiky zažili několikero soukromých i placených kanálů, které se rozjeli a měly velké plány a vysílali nejrůznější zajímavé atraktivní sportovní věci a pak to vždycky nějakým způsobem vyšumělo a ty televize buď skončili úplně, nebo přestali vysílat sport a fotbal. Takže stát se může všechno, ale v současné době to na to nevypadá a moudřejší budeme za 2,5 roku, až se rozběhnou eventuálně další jednání o tom, kdo bude mít šanci a možnost vysílat Ligu mistrů, protože se to vždycky uzavírá na 3 roky. Takže bude minimálně zájem se zapojit do těch jednání, do těch dalších? To samozřejmě, to je tak atraktivní zboží a samozřejmě diváci a fanoušci si ho žádají, tak by byla Česká televize sama proti sobě, kdyby to neskusila, ale realita nastavená vlastně teď, tenhle ten kalendářní rok a na další 3 sezony, je mimo jakékoliv možnosti České televize. To by se musely ty podmínky radikálně změnit. A musela by odpadnout třeba i nějaká konkurence. Tak jo, já ti děkuju za rozhovor a dejte nám vědět do komentářů, jestli chcete více podobných rozhovorů, protože moc takové rozhovorů nedělám, ale pokud chcete víc, tak napište to do komentářů, případně dejte like na to video a můžu dělat něco podobného více. Já ti děkuju a rádo se stalo, ahoj. A přeju hodně štěstí, ať je třeba víc fotbalu zase. Díky.